Pane prezidente, pořád vám Senát tak vadí? Víte, já to pokládám za odkladiště neúspěšných politiků a tím jsem se nikdy netajil. Konec konců moji protikandidáti v posledních prezidentských volbách v Praze získali senátní křesla, třeba že byli poraženi. Ale podívejte se do zahraničí. Malé a střední země zpravidla mají jednokomorový parlament. Pouze velmoci, až na několik málo výjimek, mají dvoukomorový parlament. Z toho vyplývá, že buď je Česká republika velmocí, což bych jí samozřejmě přál, anebo jdeme proti proudu dějin. Odkladiště neúspěšných politiků. Na druhou stranu často se tam probujují nezávislé osobnosti, do té doby nepolitici, a z nich přece mohou být úspěšní politici. Víte, já samozřejmě zastávám názor, že pokud mám být úspěšný politik a čest výjimkám, včetně mě, tak musím začít na komunální úrovni a propracovávat se do regionu a teprve o tom do centra. Ale centrum je parlament, tedy přesněji řečeno poslanecká sněmovna. Centrum není Senát. Podle mého přesvědčení je Senát nejenom zbytečná, ale v některých případech dokonce i škodlivá instituce. Ve kterých případech? No například tehdy, když zbytečně blokuje některé návrhy zákonu. Ono se stalo, a protože já podepisuji zákony, tak to vím, že v mnoha případech Senát odmítl ten návrh zákona, který předtím schválila poslanecká sněmovna. A téměř vždy se stalo, že v následném hlasování bylo toto stanovisko Senátu poslaneckou sněmovnou přehlasováno. To znamená, že ten senátní odpor byl vlastně úplně zbytečný. Jenom poslední otázka k Senátu. Na druhou stranu, o tom vyvažování jste sám mluvil, voliči k tomu mají tendenci. Nemůže to být podle vás pojistka demokracie, pokud by se v poslanecké sněmovně ujal moci někdo, kdo by si chtěl tu moc uzurpovat? No tak to je velká iluze, že je to pojistka demokracie. Konec konců pojistkou demokracii mohou být stejně tak nezávislá média, může to být ombudsman, mohou to být krajská zastupitelstva, zejména v decentralizovaném státě, jakým jsme zaplať pán Bůh my. Senát není jediná pojistka demokracie a znovu opakuji, nikomu nevnucují tento svůj názor, ale mně připadá jako takové elegantní a dobře placené odkladiště. Děkuji, pane prezidente, k Senátu.